Zdravím vás lidi, zdravím vás u dnešního videjka, který se bude zabývat stavbou baterií a baterkama jako takovejma. A bude to o tom, že mnoho lidí si staví baterky do karavanů, do nákladáků, do baráků starých, nebo třeba do chatíček, jako mám já, že jo. A já se dneska budu vlastně věnovat tomu, jak to je s těma nabíjecíma cyklama, jak to je s teplotama, jak to je s proudama. A můžu vám říct teda, že tady nad tím sedím a na ty čísla hledím. A teďka jsem psal, myslím, jednomu youtuberovi jsem psal teďka k Vánocům přání a rovnou jsem tam i připsal, že vlastně v Číně od letoška zavedli sodíkové baterie do elektromobilů. Jo, tak to, což znamená, že přijde razantní nebo přijde veliký zlevnění sodíkových článků, protože v Číně začnou masově instalovat sodíkové články do elektroautomobilů, jo, a budou je vyřazovat. A ty vyřazený budou prodávat. Jo, takže jak ty automobilky najedou masově na instalace, tak začne sodík zlevňovat. A vlastně v Číně zdražila měď, takže to znamená, že LiFePO zůstanou asi na stejné ceně, nebo LiFePO 4, jo, ty zůstanou asi na stejné ceně a sodíkový půjdou dolů, protože v sodíkových není hliník. Jo. Takže se nám brzy udělá to, že brzo asi budou sodíkové baterky levnější než LiFePO. To v první řadě. A v druhé řadě já tady sedím u těch nabíjecích cyklů a sedím tady u proudů a u teplot. A já tady mám 12V EV MB31. Jo. Mám 4 články, ty EV MB31. A bohužel jsem teďka zjistil, že vlastně jsem si to nechal projet Gemini, že jo, jak to přesně je s těma teplotama. A Gemini mi právě tady vysvětlilo, že jsem za loňskou zimu, protože mně se stává to lidi, že se tady udělá ráno třeba 5 stupňů, jo. A 5 stupňů jako, že ta baterka promrzne na 5 stupňů. Já ji mám tady v tom betonu, že jo, schovanou a nemám tam vyhřívání a nemám elektřinu na vyhřívání té baterie. Jo, takže se mi stává to, že mi ta baterka třeba promrzne na nějakých 6, jenže ráno zasvítí vyleze sluníčko a ona má 6 stupňů a mě ty MPPT do toho začnou prát třeba 90 A. Jo, takže jsem to tady s Gemini vlastně teďka konzultoval a můžu vám říct, že jsem tu baterku vlastně, ona je poměrně drahá, že jo, ono to je docela poměrně drahá sranda, ale bez toho to nejde. A můžu vám říct, že jsem tu baterku za loňský rok zničil. Jo. De facto jsem jí za loňský rok sebral tisíce hodin, tisíce nabíjecích cyklů, jo, protože když se to 100 ampérama nabíjí při těch 5 stupních, tak ta chemie extrémně trpí. Jo. Tam vznikají tam nějaký jonty, nebo co mi to tady vysvětlovalo, a nějaký pokovení tam vzniká, takže ta baterka prostě degraduje jako extrémním způsobem. Jo. A normální používám, zdá se mi, že má malinko menší kapacitu, jo, že asi má trošku menší kapacitu, no jenže letos už nastala situace, kdy měly ty články 6 stupňů a opět se to nabíjelo těma 90 ampérama a opravdu mi to tam psalo, že těm baterkám to opravdu nesvědčí. Jo. Opravdu jim to nesvědčí, takže je to druhá zima. Mám docela hodně drahou baterku a už jsem jí sebral vlastně tisíce nabíjecích cyklů a za letošní zimu myslím si, že jí dalších tisíce cyklů seberu. Jo. Takže sakra. Takže chci mluvit o tom lidi, že se mi to vůbec nelíbí, protože vlastně mám jí přes rok
A podle toho, co mě vypsal Gemini, by měla teďka tu zimu přežít a v létě už by měla být na vyhození pomalu. Jo. Takže z nějakých 10 000 cyklů se stane třeba po téhle zimě třeba 4 000 cyklů nebo nějak tak. Jo. Takže ještě jednu zimu a je po ní a to se mně vůbec nelíbí, protože jako víte co, jako kupovat drahý baterie každý rok nebo každý 3 roky, to je nesmysl prostě. Takže tady sedím tady u těch sodíkových a ty sodíkový jsou super, jo. Takže jsem si právě nechal tady od Gemini vypsat, jak to je s těma nabíjecíma cyklama. A tohle se třeba nikde jako nenajdete, takovouhle tabulku, jo. Takže oni ty články tam mají napsaný třeba, že mají 3000 cyklů, jo. Když si jdete koupit, jo, SOC 0 až 100%, 3000 cyklů, ale když je provozujete v jiných podmínkách, jo, třeba, já nevím, 15 až 80 nebo 20 až 80%, jo, tak v tu chvíli máte 9000 cyklů, jo, takže já jsem tady u toho seděl a hlavně ty sodíkové články jdou nabíjet v mrazech, jo, což vlastně je to důležitý, že jo, protože když člověk jako přemýšlí nad tím, že je v karavanu, nebo že to má někde v garáži, nebo že to má někde prostě jako já v chatě, tak prostě, když se rozsvítí sluníčko, chata je nevyhřátá, baterky jsou promrzlý, není energie na prohřátí článků, tak pak to stojí vlastně úplně za prd, že jo. Takže pak ta životnost vlastně klesá úplně extrémním způsobem. Takže tady u toho sedím a na ty čísla hledím. Nechal jsem si vyjet právě tuhletu krásnou tabulku, jo, ve který mi to napsalo, že když bych to třeba používal od 40 do 60%, tak by měly ty články 25 000 plus, jo. Což je úplně neuvěřitelný číslo, jo. Ale tady 25 až 75%, 12 000 cyklů. Jo, takže já vím, že když si koupím baterku, která bude provozovaná 25 až 75, což je 50% kapacity, takže mi vydrží 12 000 cyklů, což je nářez, jo. 12 000 cyklů to je nářez, jo. Takže si říkám, OK, tak koupím 230 článek a budu to mít jako 115, takže musím počítat s tím, že to je jako 115, jo, zhruba. A teďka tady právě sedím u těch teplot a u těch teplot to je taky zajímavý, jo, protože když to budu používat nějakých 20 až 80, tak tady při 0 stupních můžu těch 0,5 C tam poslat, jo, těch 115 ampér. Což vlastně já mám 100 amperový MPPTčka, jo, takže si říkám, OK, takže já když koupím 230 články, tak do nich můžu prostě tu půlku poslat, jo. Budu používat 50% kapacity a 50% kapacity do nich můžu při 0 stupních posílat, jo. Takže pro mě, jako pro člověka, který ví, že to tady občas promrzne prostě, jo, tak i tady je prostě při nějakých minus 10 až 0 je 46 ampér, jo. To znamená, když bych je používal v tom okně 20 až 80, jo. To znamená, že když si najedeme sem, jo, tak tady by mělo být někde 20 až 80, to je 9000 cyklů, jo. Takže já vím, že při 9000 cyklech, jo, bych mohl nabíjet, kde to mám sakra, 115 ampérama, jo. A já vím, že tady prostě ty články mývají jako 4 stupně, jako mývají 6, 9, prostě opravdu tady jako bývá jako veliká zima, jo. Nehledě na to, že letos mi ještě nezamrzla voda, ale podle mě přijdou teďka mrazy, který mi zajistí to, že ten článek prostě se tam objeví 0 na BMSC a já to budu muset nabít, abych měl prostě aspoň na mobila a abych měl aspoň
na Wi-Fi, že jo, elektřinu, takže tam budu muset poslat nějaký proud do toho a to mi právě tu baterku zničí, že jo. Takže nejdřív jsem si říkal, že bych ji prodal, jo, že bych ji někomu prodal, ale pak si říkám, ne, takovou sviňárnu nikomu neudělám, a prostě si na novou navydělám, jo. Takže jsem to tady počítal a zatím to vychází, že je to dražší, jo, zatím to vychází, že je to dražší, ty sodíkový, ale co se týče mýho provozu, tak musím vám říct, že do karavanu jako je to úplně to nejlepší, co může být. Jo. Prostě za ty peníze se to jako nedá vůbec s ničím porovnat. Jo. Nehledě na to, že kdybych já tady zvednul napětí systémový, jo, že bych si zvednul systémový napětí a snížil proud, tak tím bych právě ještě prodloužil tu životnost, jo, což mě Gemini tady vlastně taky vysvětlil, že u těch sodíkových, čím nižším proudem nabíjíte, jo, a čím nižším proudem vybíjíte, tak tím vlastně dochází k prodloužení té životnosti. Jo. Takže já jsem si pak říkal, že by bylo krásný udělat si nějaký 96V pak, jo, nějaký 1632S-kovej, dělat si 32S, nabíjet to nějakýma 100V zhruba, nebo já nevím, 110, 120, a pak mít prostě DC, AC měnič na těch 100V, jo, nebo těch 120, což si myslím, což by snížilo ten proud jako razantně, že jo, nabíjecí, tím by se prodloužily ty cykly, jo, takže za mě to je tak, že já tady sedím hlavně u téhletý tabulky, která je pro mě rozhodující a která vesměs nikde není na internetu, protože nevím proč. Takže moje plány s bateriemi jsou následovný. A koukal jsem na ty průtočný a není to legrace, nedají se na to sehnat komponenty, nikdo to nevyrábí masově. Teď jsem na Alibabě našel nějakou firmu, ale chtějí za to strašně obrovský peníze, takže průtočná baterie se asi konat nebude. Nejspíš, protože opravdu ani na Alibabě nemají ty články a nemají tam prostě tyhle ty věci nějak, jakože by to tam měli za nějaký pěkný, zajímavý ceny. Kdybych si to stavil jako do rodinného domu, tak by se to vyplatilo, ale vzhledem k tomu, že to stavím jakoby mikrosystém, jo, třeba do karavanu nebo na chatu nebo takhle, tak se to nevyplatí. Jo, takže já si počkám, až zlevnějí ty sodíkový a pak si tady najdu tohleto videjko, nebo se znova zeptám Gemini a zvolím si tuhletu pracovní oblast, jo, protože tady je třeba 15 až 85, 7000 cyklů. Jo, eliminaci většiny mechanického pnutí, jo, 15 až 80, jo, takže já vím, že prostě, když tomu nastavím 20 až 80, jo, tak jsem na 9, vlastně, tak jsem na 60% kapacity té baterie a jsem na 9000 cyklech, jo, což znamená, že bych mohl taky postavit 4článkovou, ale s paralelníma článkama, jo, to znamená, že bych dal vždycky dva články paralelně a pak bych dal 4 do série. Tím bych ještě snížil ten proud, který vlastně jde do těch článků a tím bych ho vlastně při těch minus 10 zvednul na těch 90 A zhruba, jo, nebo 100, jo, zhruba těch 100, takže si říkám, že asi proběhne investice a že se asi koupí 8 článků a udělá se 12V baterka, která bude vymyšlená tak, že ona bude mít nějakých plácnu 6 kW, já z ní budu používat nějakých třeba 3,5 kW, jo, ale budu vědět, že mi vydrží strašně dlouho a
a že se bude moct v -10 nabíjet 100 ampérama, což je pro mě směrodatný, že jo? Kdyby ta chata celá promrzla, vylezlo v zimě sluníčko a bylo tady vevnitř -10, což loni i předloni jako bylo, že jo? Tady nějakých -5, že jo? Tak prostě vím, že ty články nechcípnou a že tady prostě, že to vydržejí a že to přežijou. Takže to máte k tomuhle lidi, to máte k tomuhle, když tak pište, jestli vás něco zajímá, ale říkám, těším se, až teďka vlastně v Číně to masově zavedou, protože v létě mají tam v Číně mají nějaký zákon, který vejde v platnost asi 1. června nebo 1. července a v tu chvíli bude jakoby v Číně protěžovaný sodík strašně moc, jo, takže LFP bude od 1. července v Číně jako upozaděnej a bude upopředěný ten sodík, takže od té chvíle najede masová produkce a začnou baterky neskutečně zlevňovat. Takže já si říkám, že buď to přejdu na ten sodík letos, což bych si jakoby udělal radost, a nebo si ještě rok počkám, tuhletu baterku prostě příští rok de facto už zhuntuju úplně, takže by to znamenalo, že by mě vydržela 3 roky, jo, a pak naskočím rovnou na ten sodík, protože říkám, ten jeden youtuber tam má místnost, ve který má minusové teploty, jo, ve který mu mrzne, a dát si tam ty sodíkové články a netopit tam je svým způsobem levnější, než provozovat místnost, kterou musíte vyhřívat, jo, a mít tam ty LFP články. Protože každá ta kilowata, kterou vy naperete do té nezateplené místnosti, tak musíte ji brát jako náklady, a pak když si spočítáte, kolik megawatt protopíte a kolik to stojí 1000, tak je pak levnější možná si opravdu postavit baterku z toho sodíku. Jo, takže já se na sodík osobně těším a můžu vám říct, že kdyby se mi podařilo si někde přivydělat nějaký peníze, tak bych si asi udělal velikou radost a koupil bych si ty sodíkový, protože jak říkám lidi, běžejí v jiném teplotním rozsahu, mají mnoho lepší proudy a prostě nenafouknou se dlouhý roky. Dlouhý roky se nenafouknou, vydrží to všechno a je to začínající technologie, takže tyhle ty čísla, které já tady mám, jo, se budou ještě zvyšovat. Takže za rok ty články budou ještě lepší a tyhle čísla budou ještě lepší. Takže, jak říkám, těším se na to lidi a nevím, co bych tomu jinýho dodal. Takže se mějte, smějte a když tak pište. Takže čus.